Dobrý den, přátelé! Je první den pondělí, tedy pondělí 30. května. Dnešní den je takový kulatý, protože je 150. v tomto roku. A v tento den má svátek Ferdinand. Jméno Ferdinand je dnes mírně archaickým, které má několik teorií výkladu. Zatímco oficiální podoba jména Ferdinand zní velmi honosně, Často užívaná domácí podoba jména Ferda je milá a přátelská. Podíváme-li se na jméno Ferdinand blíže, tak zjistíme, že je zřejmě starogermánského původu. Vznik jména se dává do souvislosti s germánským jménem Fridunand. Stejně jako jméno Fridunand se pak významově překládá jako smělý obránce nebo také riskující mír. Ovšem některé teorie výkladu jméno překládají jako ten, který se připravuje k jízdě. Nutno podotknout, že jméno Ferdinand je mužským křestním jménem, které má i ženskou variantu, a to v archaickém jménu Ferdinanda. Ferdinandů je u nás 1782 a tím zaujímají 137. jméno v oblíbenosti u nás. Přiznám se, že jsem se v celém svém bržovaném životě nepotkal s žádným Ferdinandem, tedy až na jednoho, a tím byl clown Ferdinand. Ale to už je dávno. A současně s Ferdinandem dnes slaví Zdislav, Zdislava a Zdeslava. Tak vše nejlepší vám všem. Z historie dnes upozorním pouze na dvě data. V roce 1416 byl v kostnici upálen husův přítel mistr Jeroným Pražský. A o 18 let později, v roce 1434, došlo k bitvě u Lipan. Výsledek je každému dobře znám. Různé prameny uvádějí různá čísla obětí této bitvy. Čeští historici většinou v současnosti hovoří o sedmistovkách upálených, a třinácti z těch padlých na straně poražených. Na paměť této bitvy se tyčí na severním svahu Lipské hory Mohyla, jejímž autorem je Karel Koutek. Byla odhalena roku 1881 jako památka bratrovažedné bitvy u Lipan, která se zde právě 30. května 1434 odehrála a padl v ní vojevůce Prokop Holí. Mohyla je složena z na sebe naskládaných pískovcových kvádrů, jež dosahují do výšky 11 metrů. Do nich je vložen kalich, symbol husitů. Po bitvě napsal ve své kronice Otávio Picolomíny, pozdější papež Pius II., že Čechy mohou porazit toliko Češi. Na mohilej jsou pamětní desky, na kterých jsou mimo jiné tyto nápisy. Lipany výstrahou. Kdož zastavíš se zde, zamysli se, kam vede nesvornost národa. Stav před touto tragickou bitvou mi víc než zřetelně připomíná dobu dnešní. Budíš nám varováním jak nápisy na mohile, tak výrok Otávia Pikolomíneho. Čas úvodu se naplnil a monitor vyplouvá. A hned na začátku, tady máme CZ24 News. Summit světové vlády vám oznamuje: Nová centralizovaná digitální měna, konec soukromí, žádná autonomie jednotlivce, teror, otroctví. Tak úvodem tohoto článku převzatého a přeloženého z amerického webu Glitch News, který se věnuje hlavně informačním technologiím a hackingu, potěším všechny ty, kdo stále považují mé občasné zmínky o tajné světové vládě, která už nyní tajně, pochopitelně, když je to tajná vláda, řídí celý náš stále více globalizovaný svět za pouhé konspirace. V Abu Dhabi se totiž právě uskutečnil summit světové vlády a světe div se, veřejně nikoli v tajně. Takže další konspirace se právě v Abu Dhabi stala krutou realitou současnosti. No a na co se můžeme těšit v nejbližší době dle vizí těchto psychopatických světovládců? Summit světové vlády nedávno zveřejnil nové podrobnosti o plánu vytvoření centralizované programovatelné digitální měny. Další konspirace vstupuje do reality. Protože přesně v souladu s tímto plánem Bidenův režim již nyní experimentuje s digitální měnou Centrální banky Spojených států, CBDC, na experimentálním základě pro více zemí. Normalizuje se tedy onen totalitní nový světový řád, jehož dodržování je a bude finančně odměňováno. Takže vážený pane je ich zdoležale, skutečně se nejedná o současný konspirativní narrativ, jak se nás tak snažíte přesvědčit v Aspen Forum 24 svými přiblblými články o Putinových koženáčcích. Propaganda a nezákonné příkazy okolo falešné pandemie COVID-19 nevyřešily ani infekční onemocnění, ani žádná jiná respirační onemocnění, případně lékařskou chybu nebo imunodeficienci. Ve skutečnosti se totiž tyto problémy za poslední dva roky jen výrazně zhoršily, když vlády vyvolaly mediální davovou psychózu, to znamená masové formace významně pozastavili občanské svobody a zlikvidovali to, co nazýváme právní stát. Tyto činy jednotlivých národních vlád pod taktovkou právě tajné světové vlády však vůbec nikdy neměly za svůj cíl cokoliv zlepšit, a to ani léčbu, ani kvalitu života, vůbec nic. Místo toho zavedli očkovací teror a zdravotní buzeraci COVID-19. Jejich smysl i cíl je již naprosto jasný. Rozhodně nejde o jakoukoliv ochranu veřejného zdraví, jde totiž pouze o to, aby podmínili přijetí totalitní kontroly většinou obyvatel nad celými svými životy. Kolektivní podvědomí je nyní přizpůsobováno světu, který je stále méně svobodný, světu, který je naopak stále více podřízený podvodným silám a nejrůznějším falešným autoritám. Toto je totiž celá nezbytný krok k zavedení velkého resetu nebo jinými slovy nového světového řádu. Doležalova soudobého konspirativního narrativu NVO New World Order Nabízelo by se skoro napsat, že další konspirace se stává realitou, jenže to všichni kromě je jich zdoležala tedy dávno ví, že zavedení NVO není žádná konspirace, když o něm zcela otevřeně mluvilo již tolik státníků a vysoce postavených politiků, jen pro příklad o NVO otevřeně a dohledatelně hovořili například tito lidé George Bush, Ronald Reagan, Henry Kissinger, Madeleine Albrightová, Zbigniew Březinský a Michal Gorbačov – i Vladimír Putin a mnozí a mnozí další. A dnes jsme skutečně již na samém pokraji nového finančního světového řádu. Také současný podvodem zvolený americký loutkový prezident Joe Biden poměrně nedávno hovořil o blížícím se novém světovém řádu. Nyní je doba, kdy se věci skutečně někam posouvají, řekl Biden ke kulatému stolu generálních ředitelů na čtvrtletním setkání 21. března. Venku okolo nás bude již brzy nastolen nový světový řád a my ho musíme vést. A k tomuto účelu musíme sjednotit také celý zbytek svobodného světa. No jak to vypadá? Svobodný svět očima amerických demokratů vidíme všichni na vlastní oči. Cenzura nepohodlných názorů, likvidace politické opozice, podvody všude a ve všem, řídí se striktně tím, co je osobně výhodné, a heslem lhát, krást a podvádět, a o nějakém svědomí nikdy neslyšeli. Co je tedy tento nový světový řád, o kterém Biden mluví? Tento termín nový světový řád totiž s největší pravděpodobností odkazuje na nový finanční řád. Svědčí o tom i to, že Biden nedávno podepsal výkonný příkaz koumající digitální měnu Centrální banky Spojených států. Jeho nařízení klade důraz na naléhavost ve výzkumu a vývoji potenciální digitální měny Spojených států pokud by jeho vydání bylo považováno za národní zájem. Vláda nyní varuje před nadcházejícími ruskými kybernetickými útoky. Budou tyto kybernetické útoky operací pochopitelně opět pod falešnou vlajkou vést ke skutečné implementaci této nové vládní americké digitální měny v národním zájmu? Americká federální vláda v současné době již vyvíjí technologickou infrastrukturu pro implementaci digitálního dolaru a spolupracuje přitom s Federální rezervní bankou na zavedení tohoto nového finančního systému již ve velmi blízké budoucnosti. Toto úsilí zahrnuje experimentování ve více zemích s cílem, Zajistit si vedoucí postavení USA v mezinárodním měřítku. Amerika se tedy skutečně snaží vést nový světový řád, který se bude řídit centralizovanou, ale co je nejdůležitější, také hlavně programovatelnou digitální měnou. Na posledním světovém vládním samitu byl také již skutečně oznámen nový systém kontroly digitální měny. Na světovém vládním sabitu v Abu Dhabi totiž jeden zasvěcené světového ekonomického fóra skutečně naznačil, co již brzy přijde. Pipa Malgrenová je americká ekonomka, která radila bývalému prezidentu Georgi W. Bushovi. Radí prezidentům a předsedům vlád po celém světě a přednáší na téma odvrácená strana covidu. Hodnoty Malgémové jsou v souladu s Klausem Švábem a VEF, protože vidí COVID-19 jako příležitost pro velký reset, který samozřejmě upřednostňuje pro totální digitální kontrolu populace. Během rozhovoru na světovém vládním samitu Malgémová ambiciozně prohlásila, že již nastává bezhotovostní společnost. Jsme na pokraji dramatické změny, kde se chystáme, a řeknu to směle, chystáme se opustit tradiční systém peněz a účetnictví a zavést zcela nový, řekla Malgremová. A ten nový, nové účetnictví je to, čemu říkáme blockchain. Znamená to zcela digitální, znamená to mít téměř dokonalý záznam o každé jednotlivé transakci, která se v ekonomice stane, Což nám poskytuje mnohem větší přehled o tom, co se děje. To ovšem také znamená: znamená již vůbec žádné soukromí jednotlivce, ale také žádná práva na autonomii těla. Bude zavedena jedna jediná, pochopitelně centralizovaná, vládou kontrolovaná digitální měna. Tento zcela nový systém účetnictví a měnové kontroly by navždy změnil současný tradiční bankovní systém, upgradeoval účetní systémy a zavedl nový systém monetární kontroly a vynucování skóre sociálního kreditu a podmíněnosti lidského chování. Budeš dobrý, najíš se. Nebudeš, tak doslova přestaneš existovat. Vláda získá moc kohokoliv finančně naprosto vypnout, Což znamená, že si už nekoupíte ani suchý rohlík. Malgrémová však také připustila, že nová digitální měna bohužel také vytváří obrovská nebezpečí, hlavně pokud jde o rovnováhu sil mezi státy a občany. Malgrémová řekla, že lidé nebudou mít žádné soukromí, takže budeme potřebovat novou digitální ústavu lidských práv. Měna bude programovatelná. A mohla by být snadno spojena právě se sociálním kreditním score, které monitoruje a dohlíží na naši online aktivitu, uhlíkovou stopu, stav vakcinace, náboženské přesvědčení a jakékoliv nápady na probuzení, které jsou v kteroukoliv chvíli v módě. Nová digitální měna bude prosazovat spravedlivě rozdělování zdrojů, včetně třeba limitů na nákupy zbraní a munice nákupy potravin, pro regulaci dodávek potravin a benzínu a tak dále. Tento digitální systém dodržování a kontroly bude implementovat naši osobní digitální identitu, že bez něj bude obtížné nebo dokonce zcela nemožné cokoliv nakupovat nebo prodávat. Očkovací pasy, roušky, digitální certifikáty PCR, a dodržování vakcinace jsou ovšem jen malým předkrmem toho všeho, co zcela jistě brzy přijde. Co vidím, jsou supervelmoci zavádějící digitální měnu, řekla dále prorocky Malgremová. Číňané budou první. Myslím, že USA jsou na samém pokraji toho, aby se vydali stejným směrem. Evropané se k tomu také zavázali. Zeptala se, Vyhoví tento nový systém digitálních peněz a digitálního účetnictví konkurenčním potřebám občanů všech těchto míst, aby každá lidská bytost měla šanci na lepší život? To je jediné měřítko toho, zda náš nový světový řád bude skutečně sloužit. Její slova naprosto přesně odrážejí prohlášení Klauze Švába a VEF. Nebudeš nic vlastnit a budeš šťastný. V rámci tohoto nového systému dohledu a kontroly nebude nikdo vlastnit ani své vlastní tělo nebo jakýkoliv majetek. Jejich chování a činnost budou řídit centrální ekonomičtí plánovači, kteří budou dohlížet na všechny nákupy a diktovat, co si lidé smějí nakupovat a prodávat a jaké podmínky k tomu musí splnit. A teď si dáme protiprout. Hladovějící americká miminka. Mike Adams, žasné nadrychlostí, rychlostí, s jakou se kdysi mocné americké impérium řítí ke kolapsu a nedostatek kojenecké výživy, tak typický pro socialismus, má za příznak rozpadu volného trhu a všech ostatních svobod. Šok to byl jen pro ty, kdo sledují svět pouze skrze korporátní média a proto nemohou nebo nechtějí znát realitu. Do Spojených států někdejší výspy bohatství a prosperity narychlo dopravují z Evropy tuny a tuny sunaru, aby nehladověli američtí novorozenci, jejichž maminky nemohou kojit. Impérium, které nedokáže nakrmit už ani své děti, je v kolapsu. Americe se nedaří udělat to, co běžně zvládnou vesničané někde v džungli mimo civilizaci, nakrmit svá mláďata. Zrychlující se rozpad už asi nelze zvrátit. Toto kdysi mocné a bohaté impérium se začíná potýkat s tou úplně nejzákladnější lidskou potřebou, hrozí mu hlad. Oslnění špičkovými technologiemi, všemi těmi iPhony, Vysokofrekvenčním obchodováním na Wall Street, elektrickými vozidly, vesmírnými raketami a vším tím ostatním haraburdím, Amerika stojí bezradně před něčím, co zvládali už starověcí homo sapiens před stovkami tisíc let. Již před vynálezem kola předkové Američanů věděli, jak nakrmit svá miminka. Možná tomu nebudete věřit, ale přežili také bez vakcín. Jak? no trénovali svůj vrozený imunitní systém, jenž je k tomu ostatně určen. Ale přesto Amerika neumí nakrmit své děti, krachující impérium je za to plně schopno dodávat báječné vakcíny, které způsobují neplodnost a smrt. A zbraně. Ku podivu nikdy nemáme nedostatek něčeho, co zabíjí. Legenda o přístavu Vláda nás ujišťuje, že chce světu pomoci zažít méně války a zajistit větší bezpečnost potravin, a současně vydá 40 miliard dolarů na nákup smrtících zbraní proti Rusku. A témuž Rusku sankcemi brání prodávat pšenici. Tak moment. Tomuhle asi normální člověk nemůže rozumět. Chceme méně války a více jídla tak proč utrácíme peníze za prodlužování války, kterou oficiálně nevedeme, a blokujeme Rusku obchod s potravinami? Není úžasné, jak se teď najednou veškerý nedostatek potravin na světě připisuje Rusku a jeho blokování jediného přístavu, Oděsy, na jihu Ukrajiny? To máme vážně věřit, že doslova všechno jídlo na planetě bylo až donedávna přepravováno přes jediný přístav na Ukrajině a poté distribuováno po celém světě? Že za všem může tento jediný přístav, o kterém až do minulého měsíce prakticky nikdo v USA neslyšel? Absurdita hry na obvinování Ruska z nedostatku potravin ve světě je víc než šílená. Ukazuje se rovněž, že Vladimír Putin je zřejmě hollywoodský cestovatel v čase, protože se vrátil do konce roku 2021 a způsobil inflaci a nedostatek potravin ještě před invazí na Ukrajině. To je výkon hodný supermana. Takže si to zhrňme. Pod nelegitimním Bidenovým režimem který se soustředí na smrt, válku, zbrojní průmysl, inflaci, pád akciového trhu, zběsilý tisk ničím nepodložených peněz, brutální mediální vakcinační propagandou a další smetící věci pro náš národ, současně není schopen zařídit, aby se miminkům dostalo jídla. Pod totalitní kontrolou tzv. demokratů, máme skorumpovanou vládu, plně oddanou potratům, bombám a dokonce i domácímu terorismu při operacích pod falešnou vlajkou. S nulovou ochotou bránit naše hranice proti nelegálním migrantům, bránit naši měnu, chránit děti a svobodu jednotlivce. Velká výměna a tak zatímco Biden posílá na Ukrajinu 40 miliard dolarů na nákup zbraní a financování propagandistických kampaní k ještě většímu drastičtějšímu vymývání mozků veřejnosti, v USA už neexistuje dynamika volného trhu, která by sama jako vždy předtím zajistila dostatek všeho, včetně dětské mléčné výživy, aniž by do toho museli být zapojeny vládní zdroje. Volný trh by byl samozřejmě schopen tento problém vyřešit, respektive vůbec by nenastal. Jenže svobodný trh, jako vše ostatní s vysačkou svoboda, už v této zemi nesmí fungovat. Místo toho máme firemní kartely a tržní monopoly chráněné FDA i pro kojeneckou výživu a proto její logický nedostatek. Toto je typický příklad socialismu, který se rozmáhá napříč řízenou ekonomikou. Příklad toho, jak se západní civilizace rychle rozpadá. Je za této situace příznačné, jak katolík Biden a jeho převážně ateističtí demokraté fanaticky brání a oslavují masové vraždění dětí pod nálepkou potrat. Tito uctívači satana nemají s lidským životem žádný soucit a živě narozené děti, které ku podivu vyžadují jídlo, pokládají za problém. Ve skutečnosti by byli raději, kdyby se tyto děti nikdy nenarodily. Strategie Velká výměna je ostatně docela reálná. Američané mají buď zemřít, například pomocí vakcinace, nebo se ještě lépe vůbec nenarodit aby poté byli nahrazeni poslušnými otroky migranty přes dokořán otevřené hranice. A miminka, která se navzdory všemu přece narodí, mají čelit nebezpečí hladovění nebo co nejrychlejší operaci genitálí pod zničující ideologii transgenderismu této nechutné vlajkové lodi progresivní levice. Jsou to démoni, kteří nenávidí svobodnou Ameriku a její děti. Stejně jako zmanipulovali volby, pokoušejí se zničit celý národ. Ta hladovějící miminka jsou jen varovným vykřičníkem, který je těžké zakrýt bubny propagandy. Zastavme to. A jdeme dál. Článek sumerky západných bagov Jurije Borisova – vyšel 21. května na Fonsk.ru. RU. Zvědavec jej přeložil a tak zde dnes máme článek Soumrak západních bohů. Americký orientalista Daniel Pips, předseda nadace pro Blízký východ, vyzval k vyloučení Turecka z NATO, protože je špatným spojencem. V polské televizi označil tureckou politiku za vydírání. Nemyslím si, že Turecko je v NATO. Mluvím o tom už deset let. Je čas vyloučit Turecko z NATO. Ať jde do Ruska, ať jde do Číny. Hodně štěstí. Vypadá to jako vydírání ze strany Ankary zaměřené na velmi nenáročnou veřejnost. Proto je tento případ zajímavý. Ukazuje, jak deprimující je nízká úroveň veřejné a politické diskuze a porozumění tomu, co se ve světě děje a kvalita přípravy a rozhodování na západě. Pipsovi se nelíbí něco na politice největší vojenské mocnosti NATO po USA? Kroca nevypadni. Kdyby se geopolitické problémy vždy řešily na takovéto taverní úrovni, svět by se nevyhnul světovým válkám. Tento trend je patrný a na nejvyšších úrovních společensko-politické hierarchie západoevropských zemí. Silvio Berlusconi, bývalý italský premiér a předseda strany vpřed Itálie, říká Nemáme žádného vůdce ve světě, nemáme žádné vůdce v Evropě. Jeden ze světových lídrů, který měl přivést ruského prezidenta Vladimira Putina k jednacímu stolu, ho označil za válečného zločince. Další, generální tajemník NATO řekl, že nezávislost Donbasu nebude nikdy uznána. Pochopte, že s takovými předpoklady je Putin daleko od toho, aby zasedl k jednacímu stolu. Berlusconi pocházel z generace starých evropských politiků, kteří si stále vážili inteligence, kultury a vzdělání. S přílivem milionů polodivokých, řekněme, téměř cizích migrantů do EU se však západní politické standardy zhroutily. Politici nové vlny, pokud se snaží zůstat inteligentní a prozíraví, riskují, že je znečištěný elektorát nepochopí a vyhodí z kola to nikdo nechce. Proto raději vyhazují z politiky ty, kteří vybočují z obecného sestupného trendu. Výsledkem je, že moderní západní politika stále více připomíná sbírku idiotů. Není mezi nimi nikdo, kdo by mohl s Putinem mluvit jako rovný s rovným. A zde je další charakteristika stejných tendencí od německého politika z řad odcházející Staré gardy. Oskar Lafontaine, bývalý předseda sociálně demokratické strany Německa, přirovnal slova ministrně zahraničí Analeny Berbokové o Rusku k jazyku nacistů, píše Saarbrücken Zeitung. Berbokové výroky o zničení Ruska připomínají jazyk nacistického Německa, protože taková slova se mohla líbit vůdcům třetí říše, řekl. Politik se vysmál Berbokové tvrzení, že Německo hodlá být plně nezávislé na ruských dodávkách energie. Zelení dělají vše proto, aby německá ekonomika byla méně konkurenceschopná, zatímco kancler Scholz a minister financí Lindner tomu jen přihlížejí. Rozhořčil se Lafontaine. Kromě toho bývalý předseda SPD označil Berbokovou za Olivově zelenou německou ministerní zahraničí, prohlásil, že není hloupějších politiků než ona a zaradoval se, že mandát ignorantské diplomatky bude pravděpodobně omezen. Poslední Lafonténova věta, že není hloupějších politiků než Berboková je jednoznačná. Zejména na pozadí odhalení britské ministrině zahraničí List Trusové, která spochybnila, že Voronežská a Rostovská oblast patří Rusku. V dosud přežívajících ostrovcích relativní rozvážnosti na západě roste znepokojení nad jejich vyhlídkami pod tímto stylem vedení, přičemž i významné politické osobnosti se snaží vládnout, aniž by si to uvědomovali. New York Times píší: Snaží se Spojené státy například pomoci ukončit ukrajinský konflikt prostřednictvím urovnání, které by vytvořilo suverénní Ukrajinu a určitý druh vztahu mezi Spojenými státy a Ruskem. Nebo se nyní USA snaží konečně oslabit Rusko. Přesunul se cíl administrativy k destabilizaci Vladimíra Putina nebo k jeho odstranění. Hodlají USA stíhat Putina jako válečného zločince, nebo je cílem snaha vyhnout se širší válce? A pokud ano, jak s tím souvisejí pokusy amerických zpravodajských služeb vykrýt jejich snahu zabít další Rusy a potopit jednu z jejich lodí? Bez vyjasnění těchto otázek Bílý dům riskuje nejen ztrátu amerického zájmu o podporu Ukrajinců, kteří nadále trpí ztrátami na životech a živobytí, ale také ohrožuje dlouhodobý mír a bezpečnost kontinentální Evropy. Nedávná válečnická prohlášení z Washingtonu, tvrzení prezidenta Bidena, že Putin nemůže zůstat u moci, výrok ministra obrany Lloyda Ostena, že Rusko musí být oslabeno, a slib předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové, že Spojené státy budou podporovat Ukrajinu, dokud nebude dosaženo vítězství, jsou sice hlasitou retorikou, ale jednání nepřibližují. Příkladů je mnoho. Právě teď šéf Mezinárodního olympijského výboru Thomas Bach nenašel nic lepšího, než zdůvodnit svou výzvu k vyloučení sportovců z Ruska a Běloruska z mezinárodních soutěží. Proč jsme na události na Ukrajině reagovali jinak než na mnoho jiných konfliktů ve světě? Na tuto otázku existují dvě odpovědi. Za prvé, hrubé porušení olympijského příměří. Za druhé, tyto události jsou díky svým dalekosáhlým politickým a sociálním a hospodářským důsledkům přelomem ve světových dějinách. No dovolte. A co základní princip mezinárodního olympijského hnutí, sport mimo politiku? Je zbytečné se na to ptát pana Bacha. A těch je na západě každým dnem více a více. Zmatek v myšlení a cílech, nezodpovědné apely a nepodložená obvinění v kombinaci s nekompetentností a neschopností vidět svět takový, jaký je – to je standard dnešních vládnoucích politických kruhů na západě. Nesmyslná norma. A právě v tom spočívá problém, který by mohl být pro lidstvo osudný. Zcela jistě jste zaznamenali snahy odzbrojit občany této planety, čímž myslím občany zemí, kde se snaží naplno uchopit vládu globalisté. To znamená i u nás. V tomto světle se zajímavě výjímá oblíbená činnost v USA, totiž střelba ve škole. Jako minulý týden. Nemusím k tomu psát komentář. Stačí, když vám teď předložím článek ze včerejšího portálu Defense s titulkem Svěřme naše životy policejním hrdinům. Senilní Geron John Biden jede antigun bomby, a my si povíme, proč jen idiot věří tomu, že ho policie ochrání. Spojené státy severoamerické mají za sebou další školní střelbu, při které jakýsi postpubescent postřílel 20 spolužáků a učitelku. Do seznamu obětí lze připočítat také manžela učitelky, kterého trefilo. Stalo se minulý týden v městě Uvalde v Texasu. Haranta zastřelili bezpečnostní složky poté, co několik desítek minut ohrožoval zbraněmi spolužáky v místnosti, kde byl s nimi zavřený. Zda ho tam někdo s nimi zavřel, nebo zda se tam zavřel sám, neuvádějí média dostatečně spolehlivě. V minulosti byly tyto zbabělé útoky notoricky zneužívány k prohlubování kontroly zbraní a tuzemská, progresivně levicová média Nezůstala ani v tomto případě v pozadu, nicméně s událostí začaly velmi správně pracovat i za zastánci prozbraňové politiky, ke kterým se hlásím i já. Kromě obvyklého argumentu, že policie nemůže být všude a vždy jí nějakou dobu trvá, než se na místo incidentu dostane, se zde v plné síle projevila ještě jedna věc, kterou by si měla uvědomit každá ovce. Která se chystá rezignovat na svoji bezpečnost a osud svých a svých blízkých vydá do rukou policejních hrdinů a profesionálů. To, že se policisté na místo dostaví, rozhodně neznamená, že zasáhnou účinně nebo že zasáhnou hned, nebo že vůbec zasáhnou proti útočníkovi. V činnosti policie se totiž projevuje následující schéma jako pevní policisté zajistí svoji bezpečnost. Když zajistí svoji bezpečnost, pak se postarají o bezpečnost zboru, který je platí. Když jsou s tím hotoví a naznají, že riziko pro zbor je přijatelné, tak budou hájit zájmy státu. A když jsou i oni v pohodě, policejní zbor v pohodě a státní sponzor v pohodě, Budou se zabývat vámi a vašimi potížemi s nějakým frustrovaným poděsem, který má zbraň a ohrožuje s ní vás. Pokud se tak nestane, vy máte smůl. Bůh vás potrestal, protože jste uvěřili levičákům, že vás policie ochrání. Pokud tedy pod vlivem médií, modrého porna a podobných věcí někdo žije v představě, že se policisté vrhnou do nějaké akce bez ohledu na nebezpečí, tak by měl méně koukat na telku. Nejspíš se to nestane, pokud nenatrefí na nějaké mimořádně zodpovědné individuum v uniformě, které nejenže je připraveno riskovat svůj život, ale také následně ustát různá obvinění z porušení předpisů a postupů. Většina z nich si ovšem nejprve bude obstarávat výbavu, zbraně, zajišťovat perimetr, zaujímat ty pozice, zaujímat tamty pozice, čekat na posily, čekat na speciální jednotku, čekat na nějaké vybavení, které jim se zdá nezbytné, a až dosáhnou potřebné jistoty, že míra rizika pro ně, pro policii a pro stát je přijatelná, tak se vrhnou do nějaké akce. Nejspíš už bude pozdě, protože se to nějak mezi tím vyřeší samo. Je velmi naivní až dětinské spoléhat se na policii, že nás ochrání před násilníky. Ve zhora zmíněném příběhu z Uvalde je úplně všechno, o čem jsem teď psal. Policisté se především postarali o své bezpečí. Pomocí pásek vyznačili perimetr a něco mezi 40 minutami a jednou hodinou se připravovali vstoupit do budovy. Přítomná veřejnost, mimo jiné rodiče dětí ve škole, na ně přitom naléhali, aby něco dělali, a když to nepomáhalo, pokoušeli se zorganizovat vniknutí do školy. Následuje citace v angličtině, tak vám ji poskytnu v překladu. Sám jsem řekl jednomu z policistů, jestli tam nechtějí jít, že si půjčím jeho zbraň a vestu a já tam vejdu sám, abych to vyřídil a oni mi řekli, že ne. Tak se vyjádřil pro média Jason Carroll, otec jednoho z dětí, jehož syn přežil. Na videu, které se rozšířilo díky Twitteru, jsou vidět policisté od různých složek v dostatečném počtu, celkem jich tam bylo 80 až 100, nepočítaje v tom místní policii. Dobře vybavení, s neprůstřelnými vestami, vyzbrojení pistolemi a automatickými puškami Heckler Koch a jediné, co je zajímá, je dohlížet na veřejnost, aby se držela za páskou. Je skutečně obtížné sledovat, jak to mají policejní hrdinové uprdele, Nicméně jejich představitelé poskytli pregnantní vysvětlení. Dovnitř do budovy nešli, protože by tam po nich někdo mohl střílet. Co horšího, na scéně se objevil hodnýho se zbraní, respektive hned několik takových. Celník Jacob Albarado se právě nacházel mimo službu, a to přesněji u holiče, kde se zamýšlel dát ostříhat. Od ženy učitelky na předmětné škole obdržel textovou zprávu, že ve škole je útočník se zbraní. Jeho osmiletá dcera rovněž chodila na tuto školu a zamkla se na záchodě. Od holiče si Albarádo vypůjčil legálně drženou brokovnici. Zde poděkujeme za druhý dodatek bohu a géniům, kteří ho američanům zanechali a společně se vydali do školy. Zatímco pořád ještě probíhalo plánování a taktické vyčkávání, Albarádo s třemi nebo čtyřmi příslušníky celní a pohraniční hlídky pronikli do školy, společně otevírali místnosti a vyváděli děti a učitele ven. Policie nejenže katastrofálně selhala v ochraně životů, ale její představitelé ještě navíc bezprostředně po události lhali veřejnosti, aby zamaskovali šlendrián, který celou akci provázel. Tak například zkoušeli veřejnosti nabulíkovat, že policista vyčleněný k ochraně školy zkoušel útočníka zastavit, nicméně později se ukázalo, že ve škole vůbec nebyl a když se do ní vracel, bez povšimnutí kolem útočníka prošel. Ten se schoval za autem. Dovolil bych si trochu zabrnkat na strunu konspirace. Policejní pasivita mohla mít ještě další důvod. Gun control se komunistické administrativě Geronta Bidena dosud moc nedařil. Je třeba rozumět tomu, jak oni uvažují, co je pro nás normální lidi naprostý děs a hrůza a nepřijatelný scénář. To je pro zastánce omezování práva držet zbraň po každé dar z nebes. S radostí zužitkují každou krizi a každý masakr k podpoře jejich politického programu. A taková krize týden před výroční konferencí NRA, která se navíc také měla konat v Texasu, je taky dar z nebes a určitě by bylo v politickém zájmu nechat takovou krizi trochu eskalovat. Sice u toho dětičky natáhnou bačkorky, ale je to pro dobrou věc. Odzbrojení národa skvělý to cíl amerických levicových pokrokářů. Nicméně při plánování podobných věcí by bylo lepší brát v úvahu, že v době sociálních médií se informace šíří rychleji, než je stačí mainstreamové zpravodajství sledovat a směrovat. A když se pak začala šířit historka o hodném chlapci z brokovnicí půjčenou od holiče, mediální operace schořela jak papírový čert. Aby to nebylo dost, odpůrci druhého dodatku stihla hned v zápětí další pohroma. Kromě hodného chlapce se zbraní se objevila hodná holka se zbraní. Ve čtvrtek v noci černý kriminálník jménem Dennis Butler – ohrožoval nelegálně drženou puškou účastníky party v Charlestonu a střílel po nich, aniž by se trefil. Důvodem měl být nějaký předchozí spor o rychlost jízdy autem, po kterém se Butler odebral domů pro pušku. Bohužel pro Butlera a bohu dík pro všechny ostatní, mezi účastníky párty byla jakási dáma, která na rozdíl od Butlera neměla oko z Kašparovi krávy, Legálně drženou pistoli třikrát zasáhla butlera a přivodila mu zranění takového charakteru, že ukončil nejen střelbu, ale i svou fyzickou existenci na tomto světě. Demokratická strana tak nejspíš ztratila zase jednoho voliče. Policie doslova uvedla, že tento zásah zachránil mnoho životů a že proti té ženě nebude vzneseno obvinění. Žena nebyla příslušnicí ozbrojených složek a současně tak utrpěl další mýtus, totiž, že útočníkovi se zbraní může stejným způsobem čelit jen policejní profesionál. Asi uznáte, že za takových okolností je čím dál větší makačka být správný antigan gun levičák. A také je dobře, že se plánovaný konvent NRA konal a proběhl celou událostí víceméně nedotčen. A máme tu opět CZ24 News. Disney spustil další propagandu LGBT kví a útočí tak na malé děti. Spojené Státy. Disney byl předmětem silného odporu ze strany rodičů a republikánských politiků za zasahování do debaty o návrhu zákona Rona de Santise o rodičovských právech ve vzdělávání. Na konci března Disney oznámil svůj nesouhlas se s návrhem zákona a slíbil, že bude bojovat u soudu. Jeho zaměstnanci uspořádali stávku na protest proti průchodu zákona florickým zákonodárným sborem. Disney se nenechal odradit a uvedl na trh řadu propagandistických LGBT hraček k výročí měsíce hrdosti. Tváří v tvář neochotě rodičů a republikánských vůdců, Disney spustil iniciativu s názvem Pride Collection která zahrnuje řadu plišových hraček na téma hrdost k kví zaměřenou na nejmenší děti. Mezi plišáky Disney, kteří byli vyrobeni ve spolupráci se společností Gwish Malou, obsahuje různé Disney postavičky jako Mickey Mouse, Minnie Mouse, Stitch, z nich všechny mají duhový design. Na zadní straně štítku je napsáno na oslavu Pride a kolekce Pride společnosti Walt Disney Company daruje finanční prostředky jako součást svého trvalého závazku vůči organizacím po celém světě, kteří podporují LGBTQ plus komunity. Na přední straně štítku je napsáno, že plišák je pro děti od 0 plus. Disneyho politická kampaně, již cílem je tlačit do dětí LGBT propagandu, vedla některé lidi k tomu, aby je označili jako pečovatelé. V minulosti se Disney potýkal s problémy sexuálního zneužívání dětí mezi svými zaměstnanci. Od roku 2006 bylo 35 zaměstnanců Disney zatčeno a obviněno ze sexuálních zločinů na dětech. Desantis vrací společnost Disney na své místo. Disney překročil hranici, tento stát neřídí. Oni tento stát nekontrolují. Guvernér Floridy Ron Desantis podepsal zákon o rodičovských právech ve vzdělávání. Tento zákon zakazuje výuku sexuální orientace a genderové identity pro mateřské školy prostřednictvím žáků vyšších ročníků. Levičáci tuto legislativu nazvali zákonem Neříkej gay. Tento zákon, který se zdá být v pořádku každému, kdo má jen špetku zdravého rozumu, byl extrémně kritizován levicovými politiky a lobistickými skupinami po celé zemi. Jedním z nejhlasitějších kritiků návrhu zákona byl Disney. Zaměstnanci Disney kvůli návrhu zákona odstoupili a Disney slíbil, že bude proti novému zákonu bojovat u soudu. Nyní si dáme pár zpráv ze zdrojů, jako jsou RIA Novosti, TAS či Rustrat, zdrojů, které jsou na východě a které tudíž do našich mainstreamových sdělacích prostředků nesmí a pokud ano, tak v takové pokroucené podobě, proti které je znak pro paragraf, nejkračší možnou spojnicí pro dva body. Jako první je tu zpráva. EU se nedokázala dohodnout na mírnější verzi ropného embarga vůči Rusku. Šéfka Evropské komise oznámila nucený, v uvozovkách nucený, nákup ruské ropy. Na mimořádném zasedání výboru stálých zástupců Evropské unie. Korepr, které se konalo v předvečer samitu EU, se nepodařilo dosáhnout kompromisu ani v lehčí verzi ropného embarga vůči Rusku, které zahrnuje pouze zákaz dodávek po moři. Agentuře TASS to oznámil zdroj ze struktur Evropské unie v Bruselu. Dnes se konala schůze Korepru, na které byla projednána otázka zákazu dodávek ropy – Další podrobnosti budeme muset zvážit na další schůzce v pondělí. Mohu říci, že všechny země jsou odhodlány omezit dodávky ruské ropy, ale potřebujeme další schválení, uvedl zdroj. Podle zdroje je také nepravděpodobné, že by rozhodnutí o ropném embargu, které je součástí šestého balíčku proti sankcí EU, padlo na samitu EU. Vyjádřil naději, že pokud se hlavy států EU na samitu 30. až 31. května nepodaří dohodnout na šestém balíčku sankcí, pak summit alespoň vytvoří pozitivní dynamiku v tomto směru. Na konci června bude každopádně další summit EU, říká. Šéfka Evropské komise zároveň oznámila nucený nákup ruské ropy, tedy v uvozovkách nucený, Uvedla to ve vysílání televizní stanice MSNBC, že Evropská unie byla nucena nakupovat ruskou ropu. Pokud ode dneška úplně opustíme ruskou ropu, pak ji, ruský prezident Vladimír Putin, pravděpodobně bude moci prodat na světovém trhu, kde ceny porostou a viděla víc, řekla. Předtím na samitu lídrů 24. května odmítl maďarský prezident Viktor Orbán diskutovat o ropném embargu vůči Rusku. A máme tu druhou zprávu. Rusko se nechystá použít taktické jaderné zbraně během speciální operace na Ukrajině, protože ruská vojenská doktrína to v konfliktech tohoto typu neumožňuje. V rozhovoru pro BBC to uvedl ruský velvyslanec ve Spojeném království Andrej Kelin. Taktické jaderné zbraně se v souladu s ruskou vojenskou doktrínou v takových konfliktech vůbec nepoužívají, Máme přísný seznam podmínek pro použití taktických jaderných zbraní. V podstatě se bavíme o situacích, kdy je ohrožena existence státu. To nemá nic společného se současnou operací. Řekl Kellyn. Odmítavě odpověděl velvyslanec také na otázku o možnosti použití jaderných zbraní ze strany Ruska na území Velké Británie. Ne, myslím, že ne, řekl. Podle diplomata nebyly ruské jednotky v počáteční fázi speciální vojenské operace pověřeny dobytím Kijeva. Žádný z našich vůdců, ani prezident, ani nikdo jiný nikdy neřekl, že bychom chtěli dobít Kijev. Nevěřím, že je možné dobít nebo obsadit Kijev. Toto je velké město. V počáteční fázi operace nebyl cílem dobít Kyjev,“ řekl. Podle Kelina není potřeba zvyšovat počet ruských vojáků na Ukrajině. Tuto situaci budeme řešit pomocí operace prováděné konvenčními prostředky. Možná jste si všimli, že jsme nenavýšili počet našich vojáků. Věříme, že na řešení této situace stačí. Podle velvyslance kroky britského vedení nepřispívají k urovnání konfliktu na Ukrajině. Londýn si nepřeje ukončit konflikt a najít řešení prostřednictvím vyjednávání. Každý den slyšíme výzvy k poslání nových zbraní na Ukrajinu, k boji s posledním ukrajinským vojákem, k prodloužení konfliktu a nezahájení jednání, dokud nebude Rusko poraženo. To je iluze. Rusko nelze porazit, řekl diplomat. Docent Radim Valenčík bývá pravidelným hostem našeho rádia. Dnes jim bude opět, ale pouze prostřednictvím monitoru, který dorazil na jeho blok, kde je reakce na článek na novinkách o tom, že... Ale poslechněte si Radima Valenčíka. Britové jako vždy o dva kroky napřed. Ruský prezident Vladimír Putin je možná už týdny či měsíce po smrti, a na veřejnosti za něj může vystupovat dvojník. Podle médií o tom spekulují zdroje z britské tajné služby MI6, podle kterých by rusové Putinovu smrt asi delší dobu tajili. Je to další z řady mediálních spekulací, z nich jiné tvrdí, že je Putin vážně nemocen a léčí se na rakovinu. Tentokrát jsou o dva kroky napřed tento Putin v kódu zasvěcených Vladimír Vladimirovič IV. je už čtvrtý. Předcházející tři také zemřeli na rakovinu slinivky. Tu podle mediálního mainstreamu dostává Putin každé čtyři roky. Kdo nemá úplně vymítý mozek, tak si to pamatuje. A o čem to svědčí? No přece o vynikající kádrové práci postsovětského režimu – čtvrtá kádrová rezerva s úplně stejnými vizuálními i intelektuálními parametry. Zvládli techniku klonování, ale ani ta takto dokonale nefunguje. Nebo se zpravodajské služby MI6 i další, které to nedementovali, spolu s mediálním mainstreamem, který, jeho tvůrci, také nepoužil zárodky paměti či rozumu, propadli do úplné žumpy. A já si dovolím pana docenta doplnit. Možná je to Níveld, i když moc jisté to není, protože Níveld by toho měl moc. Teď byl ku příkladu v Japonsku místo zemřelého Bajdna a aby byl věrohodnější, tak se záměrně úplně špatně naučil, co má říkat, a blábolil, co si o válce proti Číně. Ovšem, tajné služby. Ty, které identifikovali, zcela jasně identifikovali biologické zbraně v Iráku, ho stejně odhalili. To podle toho poněkud divnějšího chemlonu na hlavě. Jen jsem zvědavý, jaký poprask způsobí v těch tajných službách, až praskne, že pravý Putin předstírá, že je dvojník, aby ty tajné služby zmátnul. A nakonec jsem si nechal něco, co bychom mohli směle nazvat humoristickou vložkou, kdyby to ovšem nebyla docela obyčejná globalistická blbost. Norsko změnilo oficiální název Běloruska. Norská vláda na poput běloruské političky a aktivistky Světlany Cichanouské změnila oficiální název pro Bělorusko. Doteď severní země užívala označení Hviterusland, což v norštině doslova znamená Bílé Rusko. Nyní bude používat termín Belarus. Podle norské ministrině zahraničí Aniken Huitfeltové, tak Norsko činí ze solidarity s běloruskou opozicí. Švédsko i dánsko již název na žádov Cichanouské změnili připomíná deník Norvej Postsen. Řeknu vám, ti teda tomu Lukašenkovi naložili. Jen pro osvěžení paměti, Světlana Cichanovská, či Světlana Tichanovská, čert aby se v tom vyznal, je vůdkyní běloruské opozice, kandidovala v prezidentských volbách v roce 2020 v Bělorusku a slavně s převahou zvítězila nebo získala 10,1%. Zatímco poražený Lukašenko dostal ubohých 80,1 Tak, abychom tomu dobře rozuměli. Norové se rozhodli vyměnit norský výraz pro Bělorusko Rusland za běloruský výraz pro Bělorusko Belarus. To je jako kdybychom si my v parlamentu projednali, odhlasovali a schválili, že nadále nebudeme říkat česky třeba Německo. A začneme používat německý výraz Deutschland, to proto, aby nám naši milí Germáni lépe rozuměli. Zcela jistě to zabralo několik tvrdých jednání v norském parlamentu a množství projednaných bezesných nocí, ale nakonec se dobrá věc podařila a konečně byla prosazena změna názvu Běloruska na Bělorusko. Koukám, že norský parlament má taky hodně práce. Zvláštní, jaké starosti mají země, kde jsou uvesla ženské. Ovšem musím, jinak to nejde, dodat něco k té opoziční lídrini. Je krásná, je chytrá, je úžasná. Skoro jako prezidentka Čaputová. Bělorusko by pod ní jistě vědělo, kam namířit své zbraně. Ovšem je třeba zcela objektivně uznat, že Slováci jsou proti těm Bělorusům na tom líp. Zuzana má lepší kabelku a tak na ní Světlana nemá. A vo, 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 o tom to je. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí bůh a Cenzor, Ivan Votava. Navshledanou.